Nazdar gameři, vítám vás u dnešního videa. Takže dnešní video se bude týkat Heralda ohledně healerů. Hodně lidí mě o tomhle buildu psalo, vesměs teda musím říct, že asi největší dotazy byly na tenhle build, jestli je to pořád hratelný, jestli se to dá hrát a tak. Upozorňuji všechny, co si tenhle build budou chtít zkusit, je to nejtěžší healer, který vlastně se dá jet v rámci War vs War, protože za prvý nic neodpouští, to je první věc. Jakmile uděláte jakoukoliv chybu i v rámci pozicování, nebo se dostanete ve fightu do špatného stance v určitou dobu, což všichni vědí, že ty stance myslím tady tohle, tak může to být fatální jak pro vás, tak pro grupu, pokud se na vás hodně spolíhá, protože tenhle ten healing, co zase na druhou stranu umí, tak je ten, že to je nejlepší healer ve hře a je schopný otočit karty v té fightovací stránce z smrti do výhry, protože je schopný healovat i za 13-14 tisíc jedním healem, tíkem, což je docela dost skvělý, si myslím, ale opět říkám, je to spíš build, který doporučuji hodně zkušeným hráčům, nikomu do začátku a v rámci healerů patří až úplně nakonec za všechny healery. Kdybychom si teďka nějak řekli, jakoby v rámci těžkosti healerů po těch posledních, řekněme, pečích a všem, jak se to teďka pohybuje, tak v současné době je jakoby nejlehčí v rámci healingu určitě Weaver se Scrapperem, Tempest se Scamperem v rámci Ministrelu patří asi mezi nejjednodušší healery. Pak bych tam dal někde k tomu, řekněme, Firebranda, takže to jsou takový ty tři nejjednodušší podle mě, který se dá jako nejlíp, i když Firebrand kromě healingu tam má zase těžší i ten boon a tak, takže to je takový diskutabilní, ale tyhle jste bych řadil asi Scrapper, Tempest a Firebrand. Za něj bych automaticky zasadil Scourge, který v bariérách je velice efektivní a řekněme, že v tom healingu taky. Pak bych tam dal určitě support Spellbreakera, Mesmera v rámci healerů, Ministru, byť už teďka není tak hraný, tak furt patří mezi jedny z topů, ale bohužel prostě díky těm posledním nerfům a těm nerfům, co nás teďka v tom peči čekají, co jste si asi všichni četli, se to bude ještě nějak měnit, takže tam je u toho otazník. No a úplně na závěr ze všeho patří tady ten Herald, protože opravdu potřebuje velice, velice důležitý pozicování, velice dobře si uvědomovat, kam půjde ten spite, velice dobře posouvat tablet a všechny tyhle věci, ale pokud to děláte správně, jste schopný udržet obrovskou škálu lidí a dostat lidi z, řekněme, třeba z 2000 HPček velice rychle nahoru, protože ten healing tady je jak kontinuální, tak i burstovej. Každopádně, a aby jsme se k tomu nějak dostali, tak jak jsem teďka říkal ty klasy, tak to je vlastně o těch nejlehčích v rámci, ne toho, jakoby, abych to nějak jako nedevolvoval, v rámci toho, že jak za ně rychle se člověk naučí a co vyžadujou a jak moci odpustějí. Berte to spíš tak, jakože jste nový v té hře, chcete zkusit toho supporta, tak tohle bylo doporučení, jaký healery bych zvolil do začátku, než bych se třeba prokousal a zkusil bych jako alta, než si vyberete klásu, což je logický, že eskalujete mezi klásama, tak Herald je úplně na konci healer i damage, protože to patří mezi nejtěžší klasy. Jo, v rámci jak fightu, jak DPS, tak healeru. Takže jenom abyste měli takovýhle přehled, každopádně vás od toho nechci odrazovat a my se na to teďka podíváme. Takže Healing Herald patří mezi moje oblíbený klasy, hodně dlouhou dobu ho teďka zase testuju, protože tady byly reworky a právě ty dotazy, které od vás došly, byly kvůli tomu, že hromada z vás vidí, že tenhle ten build, nebo build tady tohohle typu Healing Herald má strašně vysoké hodnocení i na Metabattlu a na různých ostatních serverech, dokonce se o něm hodně píše i v rámci Redditu a tady toho, ale nikdo nikde neví, jak přesně se má jet, nikde nejsou videa. Videa, které jsem hledal, které jste mi posílali, jsou sice skvělý, nový videa nejsou, ale ty, co jste mi teda posílali, tak ty jsou 2 roky starý, takže tam o tom asi nic moc nezjistíte, protože se to hodně změnilo. Každopádně, my když se podíváme první na Jir, v Jiru nepotřebujete do začátku, upozorňuji, vůbec nic těžkého, stačí power toughness healing power, což je, pokud se nemýlím, cleric. Doplňky můžete buď nabombit, když chcete větší výdrž ministrelem, anebo je můžete taky doplnit tím v podstatě klerikem. Jde o to, že tady tenhle ten stat, který máte, je ideální vlastně pro to, jak fungujete, protože máte obrovskou výdrž, obrovský armor, který je přes 3000 a to jsem vlastně na hemru. A je to podle mě hodně efektivní, s tím, že vy nepotřebujete nějak moc koncentrace a pokud teda ji potřebujete, já jsem to vyřešil tady vlastně v rámci těch doplňků a je to úplně v pohodě, s tím, že teda tady mám Warcry, který bohužel
nebo Warcry, který bohužel mám Celestial, protože ho hraju na jiný postavě a nechtěl jsem sem dát nic jiného. Každopádně funguje to perfektně i ve full exotiku, zkoušel jsem to, je to úplně parádní. V rámci run doporučuju, pokud vlastně nemáte hodně nahrabaných Rune of Monk, která by tady byla úplně topová, tak Flock je ideální alternativa, která vám dorovná i vitalitu, takže vaše HPčka a zároveň vzhledem k tomu, že vy healujete pohybem toho tabletu, což je vlastně vaše moje kvéčko, když to tak řeknu, tak tím, že healujete, tak je tam 10-vteřinový cooldown a jakmile použijete healing skill, tak ještě healnete o to víc do toho místa, kde ten heal skill pošlete, takže to krásně jakoby kooperuje s celým tabletem a s tím, jak to funguje. Pokud chcete být jakoby healbot, kterýmu se tak říká taky, hraje se to teďka hodně často, hodně jsem to viděl i v guildách jako TLS a Salt i RT, tam mají vždycky jednoho takovýhleho heralda, většinou někdo to jede i v Renegadovi, což mě přijde trošku sebevražda, ale to až v jiném videu. Tak hodně efektivní runa, která je a hodně to lidí v tom lítá, je Dvajna, která vlastně zvyšuje healing, ale zvyšuje regeneration a zvyšuje regeneration tak moc vysoko, že v podstatě vy, pokud držíte regeneration, což se tady naučíte držet velice jednoduše, tak dáváte obrovský dot heal, který je úplně šílený. Jo, nemluvím o tom, že k tomu dáváte hrozně obrovský burst heal, který když je potřeba, tak tam fakt je. Takže ta Vajna je taky options, mě teda vyhovuje víc Flock a pokud chcete úplně nejlepší, tak je to určitě Monk. UVPek, když se zastavíme, UVPek určitě není nic jiného, co byste museli mít, než je stávka, protože stávka je vlastně hlavní webka v rámci tohohle buildu. Kromě toho, že pak si projdeme buildy, tak u stávky musíte mít Superior Sigil of Transference, která zvyšuje healing output o 10%. A já tam mám water, že v rámci toho, když dám crit, což jakoby ten crit tady žádnej nemám, ale když už ho dám, protože máte nějaký fury, dostanete nějaký ty, takže jste schopný critnout díky tomu, že máte hammer. A tady ty věci, tak pokud pak swapnu nebo jdeme do puše, tak používám vlastně tohle a určitě by tady mohla být třeba live nebo něco jiného, ale mě zatím teda vyhovuje a v tom experimentování ta water, kdy vlastně pak dolážíme downies, tak já kromě toho, že vyrábím ty globy, tak v krytu ještě dáváte nějaký heal bez toho, aby jsem si plýtval energy v rámci pravý strany baru. Takže je to velice efektivní. V rámci hemru používám zase Renewal, klidně byste ten Renewal mohli používat i na té stávce, je podle mě trošku lepší než ten Water po tom reworku, ale říkám, zkouším tady tyhle ty dvě runy, co mi bude pasovat kde. Jde o to, že pokud swapnu na tuhle webku, tak dávám heal kolem sebe 240 radius a Benevolence dostávám charge 0,5% po každý, když jakoby sundám borce, je to na 25 staků, což je taky skvělý. Pokud vám nevyhovuje hammer, je to velký, řekněme, los v rámci toho, že hammer ať jaký je, tak dokážete s ním dobře rangeovat, dokážete s ním dobře blastovat, dokážete s ním dát i nějaký minimální CC, dokážete se díky vlastně tomu hammeru dostat z nepřátelské palby v rámci třeba, řekněme, Soul Beastů. Jde spíš o to, že ty Soul Beasty, když do vás začnou rangeovat, tak pokud jednou trefíte hammerem, tak většina Soul Beastů se nechci být sprostej a začne se stahovat, protože dostali hemrem a to je vlastně váš moment překvapení, protože nikdo nevidí na vás, že jste healer nebo nejste. Takže o tomhle. Jinak alternativní volba, kterou byste mohli zvolit, je určitě mejska se štítem, kdy máte Blast Finisher, máte tam další štít a další healing, což je úplně skvělý. V rámci vašeho celkového buildu doporučuju to jet jakoby takhle, pak si proberem jakoby alternativy, které mě přijdou mnohem efektivnější v rámci toho, když se s tím učíte, i v rámci toho podle toho, v jaký grupě jste, protože tenhle build se upravuje a musí se adekvátně přizpůsobovat vaší grupě i vaší kompozici té grupy, nebo popřípadě to, co commander požaduje. V rámci involiny určitě tady potřebujete cleansing channel, pokud dáte invoke legendy, což znamená, že přehodíte legendu, neboli tyhle stenci, sundáváte kondici, je to takový nepatrný, protože každých 10 vteřin, když je tady vlastně ten cooldown, tak mně přijde tohle strašně málo, těch kondic by tady mohlo být víc už po těch pečích, ale bohužel to zatím nedali a v rámci healera tady není nic efektivnějšího. Dáváte zvýšený damage do targetu a kondi damage do targetu, když máte Fury. Fury máte automaticky, když invoknete legendu, což je perfektní. A tady na dalším vlastně používám Spirit Boon, protože pokud vlastně invoknu legendu, vždycky já budu teďka říkat invoke, je to prosím vás klasický swap, abyste se v tom nestráceli, dostáváte následující boon, jo, nebo ty vaši vlastně
A lájové dostávají i vy, i oni dostávají následující bundle z tenco, do kterého jdete a který máte vybavený. Pokud používáte draka, jako ho používám já, tak je tam protection, což je strašně důležitý. A pokud používáte vlastně kentaura, kterýho máte jakoby mind healer v podstatě v rámci pravý strany, tak dostáváte regen a vlastně to je ten důvod, co jsem vám říkal, že udržujete hodně vysoký regen, je to na 7 a čtvrt vteřiny, což je úplně skvělý, takže to je hodně vysoký time up vlastně v rámci tohohle boonu. Na dalším, proto se tady ta linea furt jede, furt, nebo nejčastěji jede ve všech buildech, protože Empty Vessel je ideální bomba, kterou máte, když prohodíte, dostanete nějaký enemy spike, bude tam nějaký stun, nebo do vás skočí spellbreaker, dávám stun, tak pokud rychle procnete vlastně vaše stenci, ale nespanikaříte v té další části, což je to jako dělat furt svoji práci, tak tohle je krásný breakstun. No a na poslední lajně hodně lidí používalo Song of the Mist, protože vlastně když si proklikáte pravým tlačítkem, tak v rámci Kentaura vám to dává, že pokud zase vlezu do toho a aktivně switchu, což děláte celou dobu, aktivně switchujete vlastně v podstatě skoro na cooldown, bych řekl ve fightech, switchuju legendy, tak vám to dává 3500 heal na pětářce, což není sakra vůbec zanedbatelný heal a je to sakra bomba. V rámci, řekněme, Dragona to není už tak efektivní, je tam ale chill, což je dobrý jakoby stop stav v rámci těch posledních, a když se něco chaseuje a nějaký nepatrný burning, ale asi bych to jako nevolil. Určitě pro efektivitu vaší a healovací, jakou máte, je Charged Mist topka, protože na 10 vlastně procentech, když to řeknu takhle, vaší energie se dotknete skoro permanentně, protože jak použijete heal, budete používat offense, defense, aktivní healing, obranný healing, tak tohle je super, protože když skočíte do jakýkoliv stanců z toho jednoho a vlastně ukončujete ten jeden stanc v rámci 10 vaší procentní energie, tak do dalšího stancu dostáváte 25 auto navíc, což je super a je to skvělý, je to v kombatu teda, takže si to pak můžeme ukázat, abyste to viděli. A je to vlastně to, co vlastně vám umožní to být ještě větší zabiják v rámci toho healingu. Důležitá linea, která je absolutně neměnná, to si řekneme rovnou, je salva. Salva linea vám umožní, že vlastně vyrábíte nějaký healing orby po tom reworku. A ty healing orby teďka vyrábíte tím, že dodžujete. Trošku tím jakoby přizpůsobili ten healing k tomu, jak funguje Firebrand, že když dodžuje, tak vlastně dáváte nějaký heal drobnej, tady máte ty healing orby a ještě ovlivňují ty healing orby vlastně pět targetů, což je super, když se toho někdo dotkne, což je skvělý, zase je to vlastně, když se podíváte, nevím, jestli to tady mají už uspůsobený. Ne, nemá, je to určitě v kombatu, se vsadím, jo, to bude určitě v kombatu. Takže tam vlastně, když dodžnete a jste, tak vám to vytvoří ten orb. Já ty orby pak ukážu, jak vypadají, protože v rámci vašeho stencu a tohohle buildu je používám. Na další line, tady bohužel z těch věcí skvělej původní záměr, kdy tady tenhle ten line dávala i regen, byla dobrá, bohužel to teďka dali pryč, takže já používám klasický Tranquil Balance, který zvyšuje vlastně váš healing o 20% do všech friendů, pokud jste nad hranicí 75, což jste skoro furt. Pokud nejdete do nějakého pusha, i to se dá jakoby trošku minimalizovat, takže si myslím, že hodně dobrý. Tady vlastně life attunement, dostáváte healing power a koncentraci dostáváte zvýšený healing power, ono je to furt změní, já si vždycky uvědomím, že se to furt mění, já bych to chtěl říkat trošku postaru a ono už je to teďka změněný zase takhle. Dostáváte koncentraci na základě porce vaší healing power, proto říkám, že koncentračku vůbec nepotřebujete, jo, protože máte vysoký healing power a ta koncentrace vám docela dost doskočí, jo, tady tím. Na další léně je to diskutabilní, hodně lidí říká, že Resilient Spirit je suprová věc a samozřejmě Words of Changer je suprová věc, ale blinding, imo, afektivání, crown control, spawnuje healing orby. Moc toho imo tady nemáte, moc těch efektů, který dávají crown control, taky nemáte, takže já bych zůstal u Invoking Harmony, protože je to stále top. Pokud invoknete legendu, tak vlastně v jakýkoliv fázi dostáváte tady ten buff, který nejde vůbec klínsnout nic a v tu chvíli dáváte o 10%, o 20% větší healing všema věcma ve všech stencích, což je super, afektuje to neboli ovlivňuje to i regeneraci.
Tak, já jsem říkal, že tohle video nechce, aby bylo moc dlouhý, ale asi bude, protože tohle je strašně náročný na vysvětlování, abyste pochopili ty myšlenky a to, jak ten build funguje, takže se na to fakt usaďte a buďte v klidu, protože to je taková hodně velká pohádka. Na poslední léně po reworku hodně lidí má tendenci jet tady tohle. Dostáváte menší damage, pokud healnete v kostce, dává se to vlastně na dva staky, takže tam dostanete 30% redukovaný damage. Doporučuju to jenom v situacích, kdy fakt cítíte, že to nejde, že prostě ten sustain od Firebrandu, že prostě jste outnumbered, že vás je míň a že třeba se dostanete do situace, kdy hodně umíráte, jinak je to velký, velký heal loss v rámci všeho. V podstatě Selfless Amplification je hodně efektivní věc, hodně lidí by to používalo a používá se to vlastně v těch větších scalech, takže řekněme třeba nad 15-20 lidí nebo na 20 lidí, řekněme, ať je to trošku rozumnější, kdy dostáváte zvýšený healing do všech friendů na základě vašeho healing poweru, je to 25% navíc. Když si spočítáte tady jenom ten healing, co dokážete držet tady touhle lineou spodní, tak je to nějakých 65% navíc do všech friendů. Počítejte to, co máte ve stávce, což je 75%, takže healujete o 75% víc. Je to strašný huge boost všim a je to fakt bomba, ale mě víc vyhovuje v rámci toho stylu, který hrajem a i když lítám small scale, tak používám určitě tohle, protože ta abundance dělá tu věcičku, že vytvoří healing orby kolem vás, když použijete legendary skill a vytváří to healing orby kolem Ventary tabletu, když vlastně používáte kentauří styly, když to takhle řeknu. Vytváří se tři orby a ten jeden orb healuje za 445 a pokud se ho někdo dotkne, tak on udělá jakoby AOE heal a healne za 445 vokolo. Je to takový efektivnější, hlavně v rámci toho mealballu, který se teďka jede, hodně jsem to testoval i v mealballu, i v pirateu, dá se to jet fakt na obě strany, takže tohle je asi podle mě 100% lepší než tady to. Sice je to large, jako nebo large 25% healing dolů, ale říkám, je to lepší pro celkový healing output v rámci toho, když budete pak klívovat downies, budete mít na sobě tablet, tak kromě toho, že jste na stávce, tak vytváříte obrovský, enormní vlastně, když to řeknu, množství těch healing orbů, který vás healují a healují vaši grupu na určitém spotu, bez toho, abyste vlastně museli nějak dramaticky swapovat nebo úplně empowerovat healing a rychle swapovat a bude vám rychle docházet vlastně tady ta procentuální energie, tak je určitě lepší vlastně jet tohleto, protože vám to zajistí mnohem lepší a řekněme komfortnější healing v rámci pushů, v rámci mealballu a všeho. A hlavně v rámci cleavingu, který je hodně důležitý, na který hodně guild zapomíná, takže ten cleaving je číslo jedna, tohle vám umožní cleavovat ve spajku jak nic. Úplně v klidu dokážete udržet 10 lidí naživu i víc, samozřejmě záleží, jak jsou stakní na komandově, ale garantuju vám, že udržíte komandra vždycky naživu a pokud budete dělat to, co si budeme teďka projíždět, tak ten komandr bude s váma umírat jako poslední a umřete, prvé až umřete vy. Tak a další line na Herald. Ta otázka, která tady padla, je, jestli může být Renegade. Ne. Renegade není dobrý healer. Proč? Protože ta line neumožňuje self-defense, neumožňuje rozšíření skillu a všechny tyhle ty věci, které umožňuje Herald. Takže Renegade jako healer je v současné době out, takže vím, že vás asi zklamu, ale je to tak. Protože ještě neudělali ten rework pardon, Kali, který by umožnili, že ty vlastně vyvolávající příšerky, co vyvoláváte, buď nešli zabít, anebo jste je měli nad hlavou, jako to má třeba Angie teďka na Skeprovi, a vy jste vysílali jakoby ten efekt, tak do té doby nemá absolutně cenu Renegade jet. Tak, u Heralda používáte Elder's Respite, protože zvyšuje regeneraci a tady už vidíte zase další bombu, když si dáte dvajnu, tak zase ten regen jde nahoru. Bez tohohle je to 3,8, s tímhle je to skoro o litr víc, což je úžasný a samozřejmě ta regenerace je zvýšená, healuje za víc a dostanete regeneraci, když spadnete pod threadshot, což je super, že máte v úvozovkách 465 heal na sobě pod 50% maso, super, takže ten sustain je váš nahoře. Máte maximum health zvýšený, což je superový, myslím si, že je hodně efektivní, tohle se ještě procnem. Shared Empowerment používám, protože pokud dávám boon a jedete vlastně draka, tak určitě tady tohle je topka, protože dáváte na 10 targetů díky vlastně tomuhle tomu, na 10 dáváte ještě might a ten might je super, že dokážete držet docela vysoký staky mightu.
Tady máte v podstatě koncentrace, dostáváte koncentraci, dáváte zvýšený damage za každý aktivní boon, to je takový jako vedlejší, ale zase je tam koncentračka, proto říkám, že tenhle build je dobrý na sestavení a patří mezi nejlevnější buildy na postavení, protože vám ten build umožní strašně moc. A na poslední lajně, tady je to otázka, Draconic Echo je úplně perfektní věc, protože pasivní efekty, facetu, což znamená, pokud použijete F2 na první proc, je první a druhý proc. První proc vám dělá v každé fázi, tady si to můžete projít, zvyšuje efekty vlastně nature skillu, když máte Asazina, sundává to nějaký additional boon na přátel, když máte Kentaura, klincuje to a to dohýluje to, samozřejmě to má ještě další efekty. A když si je projdete, tak je vlastně vidíte tady. Já jsem vám chtěl ukázat, jakoby, čím to ještě jde rozšířit, ale řekneme si to spíš rovnou tady. V podstatě dostanete díky Heraldovi takovou vychytávku a to je ta F2, nad tím jsem možná měl začít, aby vás nemá, takže se omlouvám. Pokud vlastně procnete ten Legendary Face do první fáze, tak dostane vlastně vy a vaši okolní lidi, kterými ovlivňujete a vlastně tímhletím skillem to rozšiřujete buď na 10 friendů, s kterými lítáte, anebo to máte na 5, ale pokaždý, když dáte heal, teda pokaždý, když jim dáte boon, tak je healnete a ten interval je 3 vteřiny. Tohle vám ještě vysvětlím, první se vrátíme teda k tomuhle. U toho vlastně Asazina dáváte šanci, že budou krást životy. U toho Faces of Nature, což jdete vy, healujete. To je strašně důležitý, healujete, na to hrozně moc lidí zapomíná. Healujete každýho frienda kolem vás každou vteřinu. Nebo každý jich tam je 3 vteřiny, pardon, oni to upravili, každý 3 vteřiny. To je strašně důležitý tohleto, jo. 10 targetů, ten heal, který tady to každý 3 vteřiny dá, je okolo, záleží kolik máte healing power, ale pohybuje se to od 1800 po 2500 kontinuálního healingu. Stejně tak pak Faces of Nature transferuje kondice z friendů na vás. Dwarf dělá vlastně redukovaný incoming damage a Faces of Nature prodlužuje vlastně trvání všech boonů, který dáváte. Tohle si musíte vrít do paměti, že F2 v podstatě používáte jenom v rámci vašeho healera, vašeho vlastně kentaura. Nepoužívá se to u toho healera v rámci vašeho draka, protože draka používáte jako by na Camp Cleave, to si ještě taky ukážem. Je to trošku odlišnější pro to, než jsou lidi zvyklí, když hrajou ty damagery, takže si to projdem. Takže 3 vteřiny healing, proto je důležitý nezapomínat na tu F2 a nenechávat jí vyplou, ale používat jí aktivně. A samozřejmě s tím teda jde v ruku, abych to ruku v ruce jde i to Draconic Echo, který tady ten efekt roztahuje na 10 targetů místo 5. A je tu možnost pro vás, pokud jdete, je tady Elevated Compassion, já používám někdy tohle, protože sice tenhle efekt máte na 5 targetů, ale ještě vlastně všem friendům, který máte vlastně v sublajně, pokud jim dáte boom, což je důležitý jako prase, když swapnete vlastně do draka, tak sami víte, že v drakovi jediný váš source healingu bude maximálně na stávce nebo maximálně pro celý regeneration a to je veškerý healing, který jste schopný tady vlastně vyoutputovat, plus samozřejmě healing orby, ale i tak vidíte sami, že ten healing tady není. Vy umožníte to, když prolezete do toho elevated compassionu, to, že v podstatě dokážete healovat vysoký staky a vysoký overhealing ze vším tím všudy, co jsem teďka říkal, v té fázi, že dáváte boony, což dáváte permanentně, každým boonem, každý 3 vteřiny, tam bouchnete 678 healing, proto je to taky velice efektivní. Kdybych to řekl jednoduše, tohle používám podle toho, jak vidím, jak jsou schopní ostatní healeři a jak jsou schopní držet komandra, tohle používám normálně jakoby v dalších jiných situacích. Teďka, když si projdeme ještě jakoby možnosti, co můžete změnit. Pokud cítíte, že je to hodně, hodně velký problém udržet se naživu, dostáváte strašný pecky, repozice špatná a tak, doporučuji Retribution. Retribution je linea, která vám zajiští vyšší regeneračku v rámci vlastně vašeho dodge. Pak vám zajistí redukovaný damage s čímkoliv, co do vás jde za hranicí 360 yardů. Dostáváte stabilitu, když evadenete. Pak tady v té lajně já doporučuji jet určitě Eye for an Eye, kdy dostáváte Protection a Might, když dostanete jakýkoliv z těch efektů. Na další lajně redukovaný damage, když máte stabilitu o 15% a stabilitu, kterou dáváte o 33% větší. OK, dejme tomu, ale asi bych to nějak jako nebral v potaz, že dávám jí víc. Já stabilitu tady v tomhle buildu nepotřebuji dávat, od toho mám Firebranda.
Takže redukovaný damage, když máte stabilitu, kterou vám zajišťuje Firebrand, a pasivní přístup k dwarfovi, který dává strašně dobrý engage v rámci toho, že vám redukuje damage, který dostáváte, a redukuje condition damage o 50%. A zároveň i teda, omlouvám se, já trošku piju u toho furt, protože mi strašně vysyká v tlamě, takže někdy to je trošku to. Redukovaný damage jak v kondi, tak v klasickém damage, takže je strašně dobrý a myslím si, že to má strašně dobrý dopad jakoby na celkový puše a tak, takže tohle je taky možnost. Já používám ale Invocation, protože Invocation je prostě lepší v rámci tomu boonu a v rámci tomu aktivnímu healingu. Je to ale ovšem na vás. Další swap, který jsem vám říkal, je určitě tady mezi těma dvouma věcma. Jeden swap a možný swap je vyměnit vlastně Resilient Spirit, protože používáte draka, tak když dostáváte vlastně boony, jste v kombatu, tak vám to vlastně dává ne moc malý bariéry, ani ne moc velký něco mezi, který vám redukují damage, co do vás jde. No a pokud se budeme bavit úplně čistě o tom, co by tady šlo celý ještě změnit, jakoby, tak aby to bylo jako víc heavy na to, že vydržíte, tak už jsem zmiňoval, že si můžete dát teda retrilineu, to si dáte vlastně velkou výdrž sami sobě. Není to úplně na úkor toho jakoby healingu, ale přijdete o regen, přijdete o breakstone, přijdete o to, že můžete víc healovat, je to podle mě složitější, jo, ale je to taky ta jedna možnost. No a pak můžete udělat tu věc, že vlastně ze Shared Empowermentu skočíte do Hardened Persistence, kdy máte vlastně samozřejmě štít, protože tam na štítu dokážete ještě dávat Condi Cleans, což je superová věc. Pak můžete v rámci Self-Sustainu zvolit i Elevated Compassion, protože to vlastně afektuje i vás. Tady na té lajně increased speed moment, protože to nejde klincnout, dokážete se s tím rychle přeskupovat. Tohle je full jakoby ten build, který bych řekl, že je nejlepší na ty small scaly, když se teďka budem bavit. A kdybychom si to dali do retry liney, tak bych doporučoval vlastně do toho small scalu planar protection. Tady určitě retaliation a takhle dwarfa. A tím pádem vlastně vy, když použijete healing skill, tak vytvoříte vlastně kolem sebe bariéru, kterou nemůžete projít, a zároveň můžete vytvořit i na tabletu bariéru. Ale tohle, to, co vidíte teďka, ten build, bych doporučil spíš jenom do small scalu nebo do malé grupy, třeba 10 lidí, kde dokážete vlastně perfektně pokrývat, kde posloucháte perfektně to, kam máte jít a co děláte. Když v tom větším scalu hodně lidí nedělá nikdy, co má, takže tam je důležitý fakt držet toho koma a všechny ty věci. My si to hodíme zpátky. Samozřejmě, kdo bude mít dotazy k tomuhle buildu, proč, jak, co, automaticky mě napište, rád vám vysvětlím nějaký věci okolo toho. A my si teďka projdeme, co, proč a jak. Hodně lidí mělo dotaz, jestli není lepší jet tady dwarfa. Ne, není, protože ztratíte to, proč Heralda hrajete. Dwarf vám zajistí sice stabilitu. Já používám dwarfa jenom v případech, že mám méně firebrandu a komanduju tady na tom. A samozřejmě retrilineu. Jde o to, že dwarfa má teda teďka pulsing stabilitu, zároveň z dwarfa byste měli redukovaný damage, dává vám to ještě redukovaný damage v rámci hemru, pak můžete někoho přitáhnout, tam je damage dokonce 33%, teďka po opravě je tam taunt a slow. A samozřejmě, když chcete pushovat, tak v tom puši si zapnete dwarfa, jdete do puše, během už toho puše swapujete na kentaura a automaticky jdete s healem nebo s protection healem kolem sebe. Jo, ale říkám, je to los, jako tady jste teďka viděli, teď jsem tady krásně udělal ten orbík, tohle jsou ty orby, jo, teďka už to jde, jak jsem vytáhl, to nevím, proč to předtím nebylo vidět, jo. Dodgem vytváříte orbíky pod sebou, jo, tady vidíte orbík, tam kde dopadnete, dopadne orb, který pak healuje. U healing jídla nebo u doplňku v rámci healingu používám peppermint oil a rýžový koule, který jsou asi jakoby jedny z nejefektivnějších. Vidíte, že tady je další outgoing healing, což je skvělý, pokud teda nemáte přístup k ascended foodu, takže je to super. No, aby jsme se dostali k tomu, jak to teda funguje, jak se to teda hraje. Pokud jedete v rámci toho, že jste v subgrupě, což znamená, vy dokážete ovlivňovat facetem, tady tímhle s tím, dokážete ovlivňovat 10 lidí. Takže já ten face nepoužívám, když jdu v drakovi. Nikdy. Proč? Protože když se podíváte, má 20-vteřinový cooldown, když ho popnu. A řekněme, že žere dvě energie, což jako se dá vychytat, že to většinou stojí, když se podíváte i v tom kombatu, ale je to podle mě zbytečný, takže tohle nepoužívat.
Jaký buny máte udržovat? Na rozdíl od toho, co vám budou všichni říkat, je tady ten jakoby different style, vy jste healer, vy nejste od toho udržovat ofenzivní buny, což by měli udržovat ostatní heraldové. Vy udržujete protection a vy udržujete regeneration. I když vám to tady bude žrát vlastně postupně energii, tak tohle je váš hlavní úkol v jakýmkoliv counteru, ve všem, když jdete dopředu a tak. Pokud musíte něco procnout v tuhle chvíli, tak si rovnou procněte, většinou já to procuju kolem těch 10, abyste viděli, teďka to neuvidíte, protože to není kombat, ale v 10%, i když se fightí, používám skilly, tak samozřejmě něco se vám nabíjí, nějakým stylem něco vám to žere. Klidně použiju na nějakých 10, správně byste to měli použít, abyste měli ten efekt, co vám umožňuje vlastně tady ta lajna, že vám to do další dá v kombatu 25 energie navíc, jo, dejme tomu, že jsem to teďka, takže až teďka procuju ten signet, swapuju a teď je váš důležitý úkol, máte protection a teď dokážete dvě věci, dokážete healovat před sebou, swapujete dostávky, healujete 4, zároveň counter-remove, zároveň můžete vlastně, když byste to použili tady v tom fieldu, tak dáváte counter-remove a zároveň, když používáte healing skilly kolem vašeho tabletu, tak to vytváří, podívejte se, jakou dardu těch orbů, který dokážou healovat a můžete si to i časovat. Takže to je strašně důležitý. Pokud ještě samozřejmě vybouchnete tablet, no, tak teď jsem ho vybouch špatně. Já jsem totiž na blbým spotu, mně přijde, že ten tablet tady jako vůbec nedělá to, co má. Tak máte healing orby a velký healing, protože ty fragmenty, které vzniknou z toho orbu, no teda orbu z toho tabletu, tak ty healujou za 1800 podotknutí, jo, což je strašně dobrý. A hlavně, pokud vlastně explodnete to, tak za každou energii, kterou máte tady v tomhle tom, to tady je napsané, to tady dřív u tohohle nebylo, tak kromě toho, že je tam knockback, takže to krásně dokážete použít, když se budeme o tom bavit, krásně to dokážete použít, když vidíte, že tady jsou vaši alájové, už se tam resou, tak tam uděláte protection field, což je protective Solaris. Můžete tam dojít, když je hodně kondic, dáte cleans. Area cleans, takže to je superová věc, můžete blokovat. Zároveň můžete resovat a pokud tohle máte zaplý, což je úplně skvělý, že dokážete F-kovat, ale držet a healovat. Takže já můžu klidně F-ovat člověka tady a můžu furt kontinuálně healovat a pohybovat tabletem bez toho, abych měl zrušený jakýkoliv efekt toho, že mě někdo interruptne z dálky nebo tak, protože tohle funguje, ta bariéra, ten Protective Solace funguje jako anti vlastně ranged spike, což znamená, že jakýkoliv ranged karimidže, ostatní heraldové a tak do toho nevlezou. Tak, abych nezapomněl na tu věc, pokud mám 50%, tak pokud by ho teďka detonoval, tak sundám z 5 targetů 5 kondy, což je 25 kondy, když to takhle procnu. Zároveň je tam obrovský alhing, protože ta grupa se většinou hejbe a jakmile tímhle někdo proleze, tak je skoro třeba, nevím, 5000 HPček okamžitě na 20, jo, jak prolezete tady tím, takže to je strašně důležitý. Tak, abych ještě nezapomněl, samozřejmě, pokud je nějaký přeskupení, nebo byste tam byli samotný, musíte umět používat vlastně skilly, který budou umět brustovat tu partu, takže já si většinou předhážu tady ty skilly, pak si předhážu tady ty skilly, pak si to takhle procnu, aby se nejvíc prodloužil ten duration všech těch boonů, protože vidíte, že jenom já sám sobě si udržím skoro hodně na dlouho, 14, 6, tady ty nejdůležitější boony, který takhle prodloužím, znova je odprocuju, i klidně super speed procuju, i když je to na 44 cooldown a jdu do tohohle a do tohohle stencu už jdu automaticky tady s těma boonama, jo, což je superový a zároveň ti moji friendi jdou taky s tím do toho stencu. To, jestli tohle procujete nebo ne, je úplně vedlejší věc. To teďka, co jsem vám ukazoval, byl jakoby pohyb dopředu, když se třeba dostáváme z kombatu, nebo když se přeskupujeme. Já už dneska nějak nemůžu mluvit, lidi, sorry. Strašně moc myšlenek a nechci na nic zapomenout. Takže, aby jsme si to prošli, vaším hlavním úkolem tady v tomhle stencu, to jsem vám teďka jenom ukazoval ty možnosti, jako co, jak a jak, jak se dá dělat a co můžete udělat jakoby pro tu grupu. Vaším hlavním úkolem je držet vlastně protection a regen, pokud jste tady v tomhle stencu. Jak to hraju přesně já? To, co jsem vám teďka do téhle chvíle ukazoval, byly ty věci, co jakoby se měly dělat, co se dělají a co někdo dělá. Ale jak se to jakoby má hrát po tom reworku, vám ukážu až teďka. Jo, to je asi tak nejdůležitější, abyste viděli ten rozdíl, co tam je. Vy pořád držíte samozřejmě tady ty boony, ale jakmile se dostanete na tu hranici těch 10%, tak swapujete.
Jo, swapujete tím stylem, že já nic neprocuju, protože tohle pošlete na 30, na 30 vteřin a tohle pošlete na 45 vteřin cooldown a to je sakra škoda tady toho skillu. To je brutální odhození odresu, super speed, tohle je velký vlastně váš healing a vlastně self-sustain, takže určitě tohle neprocovat. Já procuju tohle a automaticky hodím F2. Proč? F2 dělá to, že dává každý 3 vteřiny healing kolem mě od 1800 po 2500. Dopředu jde tablet a já dokážu healovat v tuhle chvíli na dvou místech. Já dokážu healovat kolem tabletu, takže když se commander pohybuje, tak dokážu jít s ním a healovat tím pohybem, protože tablet healuje v rámci toho, když ho někam pošlete, tak healne v tom místě za 15, za 1100 teďka u mě aspoň, abyste to věděli, to je to Ventari Will. Můžete udělat tu věc, že tohle máte, vidíte, furt zaplý, furt healuju AOEčkem, small AOEčkem, protože je to každý 3 vteřiny, ale je to furt sakra 2000 healing, nebo 18 až 2500 healing. A vy dokážete udělat předčasování, což znamená, že pokud udělám Nature Harmony a pošlu to, tak ono až tady, jak to bouchne, tak to procne, jo. Já si to můžu nadčasovat a teď to v tom místě procne, takže vy když použijete dopředu Nature Harmony, a pošlete ho, tak až v místě, kam on dojede, procne, tak tam hodí obrovský heal a vidíte ty orby a všechno. To je důležitý tohle umět. Pokud vlastně jdeme dopředu, jo, jdeme dopředu, snažíme se jít do enemy pushe a tady ty věci, tablet jde vždycky s commandrem, vždycky se dívám, kde je pin, jsem buď kolem commandra, anebo jde vždycky s ním. Nesmíte zapomínat, že ještě F2 má tu věc, že ona jde ještě takzvaně procnout, což je jakoby první proc, to je takhle, když se vám otevře, a druhý proc je to, co je dole, to je to True Nature. A healuje za každou kondici, kterou sundáte. Sundá to dvě kondice, což je zase další 2000, skoro 500 healing, takže nesmíte na to zapomínat. Vy to můžete použít a klincnete zase další kondice, takže pokud prostě jdeme dopředu, tak musíte si uvědomit to, že tohleto vám zase dává, sice je to minus 2 energy, ale je to furt nějaký minus energie, který je důležitý, pokud potřebujete v tu chvíli zůstat aktivní healer. Jde o to, že pokud jdete dopředu a jdem fakt už do puše, já většinou, jak dobíhám dopředu a healuju přes ten tablet a vidím, že jo, máte vykliklej grind, tak vidíte, jak ty kondice jdou, tak automaticky na komovi to pušnu a pak healuju na cooldown vlastně vesměs tady tím Nature Harmony a pohybuju pořád tabletem. U tohohle buildu se musíte naučit dvě věci. Musíte se naučit sledovat tak, musíte si hlídat, kde máte tablet a musíte si hlídat sebe. Proto je ten build strašně těžký. To, že dokážete healovat na dvou místech, je skvělý. To, že tabletem držíte i nějakou alakritu, je skvělý. To, že dokážete tablet odpálit na komandrovi. Já jsem tady na blbým spotu, že nejsou vidět ty fragmenty, já se omlouvám. Když odpálíte tablet na komovi, když dobíhám a pak dobíhám znova do toho stencu, snažím se procovat healing, rozrážet vlastně kolem něj, když jsou v něm spellbreakři, a to je strašně důležitý, jo. A furt swapovat, nesmíte zapomínat swapovat, jo. Jakmile přestanete swapovat za Heralda, tak jste mrtví, anebo to neděláte dobře. Herald je o aktivním swapu, není to o tom, že kempíte v nějakým stencu, musí to furt jet. Je to něco, když to řeknu takhle, tak Herald je takovej lehčí vývr, protože u vývra taky, když přestanete swapovat atumenty, tak nepotřebujete ho hrát, že jo? Protože on je o tom, stejně tak o tomhle je i Herald. Teď aby jsme si prošli jednotlivý skilly, protože tohle jsem možná měl udělat jako první, já se omlouvám, že je to trošku tady teďka ne zmatený, ale že to je víc věcí, to je jenom o tom, že nechci, aby jsem zapomněl na jakoukoliv věc, pak si tady ještě se skočím dolů pod klif a ukážu vám, jak ten healing funguje v rámci fightu. Takže u toho tabletu, pohybem už jsem zmiňoval, že healujete, to je strašně důležitý, jo, pohybem toho tabletu healujete, držíte ho perma na komandrovi. A Purifying Essence, to je docela drahá věcička, ale healuje to zase a za každou kondici to dá heal, sundává to 3 kondice, je to skvělý, kolem toho sebe je takový stromeček, opět tohle už používám v systému, když jsem spíš na komově a healuju na něm nebo kolem něj, stejně tak když v této situaci bych měl znova nabit tu F2, tak jenom takhle pustím, nechám to jednou procnout a znova to odjistím, abych sundal další kondice a heal, jo, tohle taky musíte aktivně používat v tom fightu, není to o tom, že to nechám procnout, jde o to, že když to necháte proclít, tak se snižuje váš healing, protože vám to nějakým způsobem ve fightu pak žere energii. Nature Harmony, co o tom říct, je to prostě top healing, 4800 healů, bez jakýchkoliv ještě efektů k tomu, co máte, což je úplně šílený na 5 targetů plus alakrita, topka.
Protective Solace. To už jsem tady ukazoval na začátku, to se nemění. Protective Solace je strašně důležitá věc. Je to pohybující se antibariéra, kterou používám i když jdu s komandrem. Pokud jsem nad hranicí 50% nebo se fajtilo dlouho, už jsme vyklivovali, dobíhá další grupa, jsem třeba i na 80%, automaticky to procuju na koma, dávám tam jeden heal, vyprocuju si vlastně tady tyhle věci, když jsem s ním a jdu zase na ten tablet, nebo se po případě z dálky vyprocuju tu svoji grupu. Záleží samozřejmě, jak jste schopný toho komandra sledovat, všechno se to odvíjí od toho, jakou máte zkušenost a praxi. Jde o to, že tady s tím můžete jak resovat, tak to můžete blastovat na AOE clean skondy, už když není zbytí. Zároveň to můžete zapínat, vypínat dle libosti, takže vy se můžete stahovat z fightu, couváme dozadu třeba během fightu, já si posouvám furt tablet sebou a teď když vidím, že je tam nějaký jakoby ranged spak, že nás zkusí vytahovat, tak já to pošlu před sebe a nechám to před náma, takže když ta nepřátelská grupa je tady, tak já s tím tabletem hejbu s něma a my nedostáváme absolutně žádný damage. V tu chvíli já si procnu F2, abych dělal AOE healing kolem sebe. A nedošlo k tomu, že tady bude jakoby malej healing, takže se snažím healovat tady tím stylem a furt si posunuju ten tablet tak dlouho, a do té doby, než komandér řekne empower nebo něco, v tu chvíli ho dávám na sebe, dávám alakritu, snažím se tam dát furt ten protection, který je důležitý. Během swapu, když jsem na 10% swapuju, tady je velký healing, protože je pressure, zase jdu do draka, do regenu, což je strašně důležitý, začne se pushovat, jdu s blokem dopředu. Pošnu draka, když je potřeba super speed, hodím si regen, můžete používat i ty vaše ofenzivní skilly. Taky můžete použít a vlastně klivujete. Je to strašně důležité tohle umět swapovat, nezapomínat to, vidíte, že jenom tím, že jsem teďka ani se nesoustředil na to, tak držíte dost efektivně vaše bůny. A samozřejmě zase došel jsem dopředu, už mi doběhlo, už jdu zase do healera, je potřeba healing, jedu. Není to o tom, že budete tady v tomhle primárně damageovat, v tomhle musíte primárně healovat. Tak, samozřejmě tohle je ten invoking harmonic, to je ten zvýšený healing, máte ho vlastně při swapu do každého stance, jo, takže vždycky procovat ty věci, co máte, abyste fungovali. Tak, teďka, proč používám hammer? Hammer je dobrý v rámci toho, když se snažíte přibrzdit tu grupu nebo hrajete na dálku, což se většinou ze začátku vždycky hraje málo, když se jde přes stealth hnedka. Když byste chodili jenom přes stealth, dejte si buď mace štít, anebo si dejte sword štít, je to efektivnější. Ale jinak tohle je topka, protože furt fungujete stejně, dáváte docela dost dobrý damage, protože tenhle build je na poweru položený, dáváte furt tady ten leap a co je strašně důležitá věc, je tady tenhle ten field of the miss, kdy vlastně blokujete další jakoby incoming projektily, což je suprový a samozřejmě nezapomenutelný CCčko, který komandr může zavolat. Samozřejmě veškeré věci další, které bych tady mohl mluvit o tom další klidně hodinu, tak jsou už v rámci toho, jak jste zkušený ve fightu a jak to umíte. To, že prostě můžete používat hammer i v tomhle stancu a můžete udělat jakoby double protection, což znamená, že v popřípadě, když to řeknu takhle, nabíhají zase soul beasti nebo hromada lidí, tak si je tady tím vykrejvám, za mnou resujou kluci, pošlu jim tam tu bariéru, pohybuju s tím tabletem, healuju, ze sebe si udělám healera ještě a snažím se je držet. Jsem pod hranicí, swapuju, dávám protection, už jsme se resli, stahuju se dozadu, zase zapínám field, stahuju se dozadu, pokud se regrupujem, procnu toho draka a zdrháme dozadu. Jo, zase vyvolám další facety, odpálím ten facet, vidíte, jak to strašně rychle žere, aby jsme se mohli regroupnout, swapuju, opět před sebou držím lineu, potřeba healing na mě, hodím si to na sebe, healnu, dojíždí mě samozřejmě, když fightíte, pobíráme všichni ty orby, tohle je potřeba cleansnu přes tablet, posílám zase tablet dopředu, odpálím klidně tablet, když je hodně kondic, pozbírám, znova si ten tablet vyvolám, posílám ho s komandrem, couvám dozadu, zapínám si F2, protože samozřejmě logicky ve všech fightech je to, že komandr je tady, ale tady je 10 lidí, někde tady dobíhá celá zadní backline, takže vy si zůstanete trošku víc vzadu, healujete na komandrovi, procnete si na sobě, protože ta zadní line, která dobíhá k tomu komandrovi, má chill a všechny tady ty kondice, které jsou špatný, opět odpaluju na komandrovi, swapuju protection, healing, pozbírám orby, swapuju na stávku, dávám cleans, když je potřeba, nebo heal, dávám blok, zase užírá mi to, zase hrozně energie, pošlu tam nějaký AOEčko, neprocuju tady ty dvě věci, protože jsem na tom, swapuju, měl bych 75 o 25 navíc, zase můj úkol je healovat, komandr dostává na díru, zleva soul beasti, tak tam pošlu tohle, doběhnu si komandrovi, zase hlídám si i tu grupu vzadu. U toho Heralda healing není o tom, že se držíte jenom na komandrovi, je to o tom, že hlídáte celou tu backlineu, proto se teďka tak hojně jede, protože on dokáže docela dost efektivně uhlídat ten regroup. Je teda velký mínus u něj to, že jakmile vás
jakoby targetnou, pokud nejste dost zkušený a nedokážete se k tomu kumovi rychle dostat a nemáte dobře najetej ten swap a dostanou vás třeba do toho stance, který tu chvíli není dobrý na to, tak jste schopný, že spadnete, ale když se s tím naučíte dobře hejbat a používat, tak to zvládnete. Když tady vlezem ještě dolů, já jsem teda nechtěl, aby tohle video bylo tak dlouhý, ale já si myslím, že hromada lidí, který tohle video teďka sleduje, tak určitě naznají, že tohle je strašně důležitý a že neříkám věci, které by nebyly jako nebo které by spíš byly zbytečný, anebo nebyly k věci. Když si tady natáhnete toho draka, jo, já si tady procnu zase ten můj healing, tak, stojím na místě a veškerý healing, co jde, tak jde jenom z těch orbů, které tady padají kolem mě, a jenom z toho, že mám zaplý tady tyhle dvě věci. Swapuju, jsem u 10, 75, jak jsem zmiňoval, dožnu si dozadu, posílám si tablet pod nohy, já jich potřeboval ještě aspoň jednoho na sebe. A je málo tady to. Ještě zavoláme tady toho klučinu. Ať jich jde trošku víc. A ještě tamhle toho, ať to je pořádnej ten, ono je samozřejmě ve fajtu, ale ať to vidíte, když je, nás, když je jakoby větší damage na vás, takže fakt není nutno panikařit, jo. Tabletem si hejbu, dám si heal, když je potřeba, jsem na 80%, jo, healu. Tak, pojďte, dejte mi nějaký damage, kluci. Tak, jo. Ten healing, který dáváte, protože mám teďka proclej, jo, vidíte tady to číslo vždycky vidět, který skočí 1132, který vlastně procuje na tomhle. Já si to můžu procnout. Takhle si je můžete klidně rozhodit, zase tablet si pošlu na sebe. Healnu, můžu cleansnout. Jo, pak si procnete zase ten tablet, teďka by to bylo hromada věcí. A furt jakoby si myslím, že když si to takhle spočítáte, tak jste schopný dát docela dost velký damage, jo. Není to jako vyloženě o tom, že byste nedávali vůbec damage, jo. Nejsou to řádky 10 000, ale furt je tam damage, furt tam je dobrý kontrol, který je na dost velký, řekněme, range, což je nějakých 1200 yardů, kdy dokážete toho člověka přibít na zemi, jo. Krásně, což je úplně super, jo. Pak tam můžete poslat tohle, do toho posíláte ty fíly, to už funguje vesměs stejně, jak jste zvyklí na tom klasickým Heraldovi, jo. Samozřejmě tohle byste asi sundali na ránu, ale nejste tady od toho, abyste dávali damage, ale abyste dávali healing, který je tady v tom fakt šílený. Nepominu to, že když jste v rámci retriliny, tak jste fakt hodně na vrchu v rámci vaší výdrží, takže dokážete hodně vydržet. No, každopádně, video skoro 50 minut, což je šílený, ale snad jsem tady nezapomněl absolutně na nic, doufám, že vám to dalo hodně, že to lidi trošku teďka pochopí, proč se to hraje a proč hodně těch guild to teďka používá, protože je to strašně důležitý. Kdybych měl vypíchnout takhle na závěr nějaký plusy a minusy, obrovský plus je kontinuální healing, obrovský plus je velký burst healing a takzvaný change card, což znamená, že dokážete otočit vlastně strany toho fightu kolikrát ve svůj prospěch, když už to vypadá v té situaci, že to nepůjde. Další věc, obrovská kooperace a healování na dvou stranách. Dokážete healovat v přední lineu s komandrem a svoji lineu u sebe. Velký přístup k boonu a velká zábava, to asi bez kompromisu. Další velký plus je to, dá se na tom perfektně komandovat. Pokud dáte retry lineu a nějaký změny, máte asi největší výdrž a když jsem na tom komandoval, tak se mi na tom komanduje stejně dobře skoro jako na Spellbreakerovi, protože to má velkou výdrž a hlavně nemusíte sledovat damage, nemusíte sledovat hromadu věcí, protože to hraje vesměs, ten build je postavený na tom healingu a vy si dokážete sami dát při tom puši tu bariéru, sami si dát ten healing, navíc healovat tu grupu a je to mnohem efektivnější. To, že prostě manažujete ten tablet, je i plus i mínus. A velký mínus u tohohle, pokud vás klačnou, což znamená, pokud jste permatarget a dostanete se do blbýho stencu. Do nějakého kornu, kde jste sami, grupa vás tam nechá, nebo neposlouchnou váš, když jste commander, váš příkaz, tak je to těžší na to, se z toho dostat. Velký mínus u tohohle, který je, lakujete na stabilitě, to určitě. Jo? Nemáte přístup k svojí stabilitě, pokud nezměníte stance, ale pak přichází vnímeč celkově ta idea toho, jak máte fungovat. Takže to asi velký mínus, jinak za mě tenhle byl, kdyby ho měl hodnotit v počtu hvězdiček, z 10 hvězdiček by měl určitě 8, jedna hvězdička mínus za stabilitu, druhá hvězdička mínus za, řekněme, to, že ty
to není za ten build, ale to je spíš za to, že ještě Einet nevymyslel nějaký jiný vlastně rework té invocation liney a musíte dávat buď retrirainu, anebo invo musíte dle toho, jakou máte skupinu. Jinak tenhle build je velice efektivní, ale jak už jsem zmiňoval na začátku, velice těžký na hraní, velice těžký na hraní. Dobře lidi, děkuju vám, doufám, že se vám to líbilo, že vám to zase dalo něco novýho. Kdy budete mít jakýkoliv dotaz, pište. A já se budu těšit u dalšího videa a mě už nezbývá nic jiného než hráči hráčům.